Orientace na síť kontaktů znamená schopnost budovat a udržovat síť přátel a rodinných příslušníků. Pokud se svěříš ostatním lidem a vytvoříš si bližší vazby, můžeš lépe překonávat krize. S blízkými lidmi, kteří ti věří, podporují tě a pozbuzují, získáváš vnitřní sílu. Vědomí, že nejsi sám, je v těžkých chvílích velkou oporou. Odolní lidé si vytvářejí síť přátel a rodiny, na kterou se mohou spolehnout a nebojí se přijmout pomoc. Pěstuj své sociální vztahy pozorně a s láskou, pak budeš mít po svém boku lidi, kteří ti pomohou i v krizových situacích.